OK, takže zdravím všechny, já se mi právě vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude čtvrté kolo extraligy vlog z hokeje. Bude hrát Mountfield Hradec Králové, HC Energie Karlovy Vary, hraje se v hradecké ČPP aréně. Hradec Králové odehrál pouze dva zápasy, protože v jednom měl volno. Prohrál v Liberci 0-1 a ve Vare v Nakladně vyhráli 3-0 a zatímco Karlovy Vary hráli všechny tři zápasy doma a vyhráli 4-3 nad Kometou, porazili Vítkovice 4-1 a prohráli s Libercem 2-3. Na mém hlase slyšíte, že jsem dost nachcípaný, vrátil jsem se totiž z adaptáku. Znáte, prostě jsem se, prostě mám rýmu, tady to, jsem dost nachcípaný, ale jako na hokej jdu a bude to zajímavý zápas. Oba týmy jsou dost dobrý a máme se na co těšit. Dál to nebudu okecávat, zatím zarec. Hradec Králové dává dnešní utkání ve čtvrté minutě útočník.
opět Tomáš Vondráček. Video rozhodčího je gólová situace přezkoumána pomocí videa. Další domácí tým na konci druhé třetiny zvyšuje obránce s číslem 55 Jeremy! Výhra 3-0, děkuju za pozornost, čau.